Albe zdraví z Egypta. Právě jsme dokončili další plavbu po Rudém moři. Tentokrát jsme se podívali na lokality Elphinstone a Fury Shoals. Egypt se stal jednou z našich nejoblíbenějších lokalit a proto se sem pravidelně dvakrát do roka vracíme. Přidávají se k nám jak zkušení potápěči, tak i začátečníci, kteří tady zažívají nejlepší ponory svého života. Příště se přidej i ty. Rudé moře se vyznačuje bohatým podmorským životem. Pod vodou je možné spatřit například pestrobarevné a rozlehlé korálové útesy. To nejlepší, s čím se lze pod vodou setkat z fauny, jsou například delfíni nebo nejrůznější druhy žraloků. Věnujeme se taky průzkumu zatopených vraků, kdy mezi celosvětovou top lokalitu patří vrak lodi Thistlegorm, která byla potopena za druhé světové války německými bombardéry. Jako zázemí na našich výpravách volíme komfortní safari lodě, které se nám stávají domovem při našich týdenních plavbách po Rudém moři. Právě jsme se vrátili z neskutečného výletu z Albe. Byla to plavba po Rudém moři a měla jsem možnost konečně potkat naživo delfíny a želvy, barakudu. Byl to pro mě neskutečný zážitek, protože bylo to moje životní přání, abych je potkala ve volné přírodě, žádné safari a zoologická zahrada, takže úžasné. Pro mě teda Egypt byl perfektní, protože tady úžasné jídlo, úžasná hudba, úžasní lidi. A kluci z Albe, těm budu vždycky věrna, budu se vždycky potápět jenom s nimi, protože jsou skvělí.